Tak jo, vítejte při mém dalším videjku. Je to páté videjko, myslím. A pokračujeme zase tam, kde jsme skončili. Zatím budu asi tak jenom 10 dílů Minecraftu a potom budeme na přeskáčku s nějakýma jinýma hrama. Skončili jsme tamhle vzadu, ale já jsem se nechtěl nechat sežrat od pavouků, tak jsem se vrátil zpátky. Haha. A máme tady tu trávu, tak ji vysadíme pěkně. Tak. To je všechno. Tak to má vypadat. Cože je nikdy nic? Žádná zamínka? A tady zau, a tady na ty. Tak a další. A další. Jo, potřebujeme jich co nejvíc. To je podivné, je léto a tady je jako sníh, to je takový úplně. Rich mám. Ale problém je v tom, že když bude sněžit, tak tady budeme mít problém. Takže si to tady pěkně všechno osvítíme. Co vy na to? Asi jo, co? Tak jo. Čau, borec. Tak jo. Uhlí máme někde tady, že jo? Nějaký si vezmeme, ale předtím ještě hodíme všechno do těch čestech. Tohle ne, tohle sem hodíme. Tohle. Tohle bychom mohli taky. I šipy. I toto. Co bychom ještě mohli tam dát? That's all. Semka bychom mohli dát. Tím listí ze stromů, zatím vůbec nic nevím, k čemu jsou, jo. Tak počkat, to je jídlo. Tak. To jsem tam měl, to dám jinam. Tak jo. Semka dáme lopatu, tento krumpáč, toto, jeden tento meč, další lopatku a to je všechno. Zbytek dáme sem. Tada, dokonale. To je takhle dobrý, vždycky je to bezvedný, to je prostě super, ale problém je potom se tam jdou spouštět a vzít si je zase zpátky a zase nahoru a dolů. Jo, a teď si jdeme pro uhlí. Ne, tak počkat, uhlí máme. Tak, uhlí máme tady. Super, tak, co tolik vezmem. A tyčky. Tyčky jsou taky tady. Tak.
A to si můžeme udělat přímo v sobě. A je to 48 torček. Zbytek asi hodíme sem. A potom jsem to dělal. No to je jedno. A půjdeme zpátky, haha. Kostlivec, jak se semka dostal? Ty bláho. Ne, tentokrát už ne. Fightit s tebou nechci. Jdi domů. Jdi. No, tak nic, tak nemusíš jít domů, stačí umřít, to by taky pomůže. tady je tmavé místo, možná tady se spawnul. A teď sjíždí dost často, no, musím uznat teda. Tak. A pojď mají dostatek světla. Tak. Tak, super. To je zapnutý, to je v pohodě. No jasně, asi tudy se dostávají. Padej ty, hajzle. On se nedělá, takovou nakládačku mu dávám. Ani se to nedělá. A teď už si mě pěkně s tím masem, to je dobrý vtip, no. A pavouk, a pavouk, já se nedivím, protože ten semka může lézt kdykoliv kamkoliv, že jo. Přeleza i stromy, a i na stromy může. Před ním nejde být v bezpečí. Ne, to je v pohodě. Tak jo, co teďka, co bychom mohli udělat teď? Uděláme výpravu, co? Co říkáte? Výprava by byla super. Ale na ní bychom se měli přespat, aspoň. Jakou tu chvilku. A určitě si uděláme nějaké to jídlo. Navíc. Máme tady jabka. Nějaký ty brambory. Ej, brambory bychom mohli posadit. To by bylo super. Já jsem tak fajčil. Ty jo, jsem prostě zabíjel zombíka za zombíkem. Haha. Byla to docela sranda. A z nich mě spadlo 20 brambor. Asi tak ze 120 zombíků různých jsem tam stál a prostě čekal na smrt. Tak, to by stačilo. A vidíte, to sněží. Haha. Přeju vám veselé svátky, hoho. Tak. Hej, na to se nedají dát tyhle ty. No to je jedno. To by bylo, aby něco nebylo. Asi půjdem fightit. Bude to cool sranda. A já si zapomněl vzít ty jídlo, tak. A vidíte, to je jaký seno. Mám tady pár usmažených stejků. Toto dáme sem. Toto taky. Tak, to si vezmeme. To si vezmeme. To si odložíme, ale teďka si to vezmeme. Tak. Šípy si vezmeme si luk. Ten je tady.
Ano. A půjdeme fightit. Oh, dobré počasíčko na fajtění. Creeper. Oh no, Creeper. Ještě, že mi nezničil tuto. Let's go. Tam blesk je boží. Ale já prostě nevyskočím. Prší a sněží zároveň. To je boží. Tak pojďte, zombíjaci. Já chci si udělat TNTčka, dej mi nějaký střelný prach. Asi nic. Tak se vezmu od jiného, když tu žádný nemáš. Asi jsi dal. Next Creeper. A další je. A jich tady docela hodně. Au. To hodně bolelo. Ale toho bude bolet ještě víc. Aspoň mi tady udělal takový důlek. Můžeme těžit. Au. Auč. To bolí. Se nedělá lidem prostým. Pavok. Pavok, kde je? Kde je? Kde jsi? Asi nade mnou. Ne, nade mnou nejsi. Pode mnou? Taky ne. No počkat. Tak kde by mohl být? Kostlivec. A tamhle. Nemá šanci, zmetku. Hoho, to je fajn přijel headshot. Enderman. Zombík. Šípu nemá tak zas moc. Koupání se zombíky. Haha. Nope. Padej, padej. Slepice, slepice, nejnebezpečnější tvor na světě. A je nějak zabuknutá do země. Kostlivec, help me myself. Většina lidí i s diamantovými zbrojí umírají při fajčení. Oh, to se buglo. Au. Help me, když je to zbugnutý, tak je to dost blbý. Omlouvám se vám za to. Oni jsou pretty nebezpečné. Takhle se k tomu prostě ani nepřiblížím. Tak. Já vlastně takhle nezabiju. Tak, a seš můj. A jo, no jasně, voda. Ha.
To je fight, to je fight. O, to je. Prostě za 3 body to. A je down. Jsem dobrý, no. A jak šípu do toho ldu, jo. Ani není noc a přece jen co to je prochází tisíce zombíků a to všeho možného. Oh, triple kill. To je takový ale speciál, že budeme prostě jenom fajčit, haha. A utíkat před nejnebezpečnějšími tvořeními a to jsou samozřejmě známí tvoři, jako jsou skeletoni. To jsou nejnebezpečnější se mi dá. O, luk jsem od něj dostal, to je super. Z každého mrtvého skeletona jeden luk zdarma. Hele, já vypadám jak ježek, haha. Oh, tam vzadu to bych, kdyby to byla skutečnost, tak bych vážně nechtěl mít tolik šípů na zádech, v hlavě. Takhle vážně vypadám jak ježek nějaký. Jo, díky. Nějaký prase, to necháme, to není nebezpečné, prozatím. Tak. Na poušti je to nejlepší. Tam prakticky nejsou žádný stromy, kde by vás mohl překvapit nějaký creeper. Creeper. Tam vás překvapí leda tak Enderman. Čau. Enderman. Nedívat se na něj? Děkuju. Pro jistotu by se... Hele, pro jistotu by se... Nikdo nikdy neměl dívat na Endermany, protože jsou nebezpeční jako Slendermani. Ale oni mají stejný efekt jako Slenderman. To je divný. Takový fight, jo. Takový sniper tady. Ty jo, tak jsem se vyčerpal, ty jo. Battle begin. Ne, tentokrát už ne. Tentokrát je po tobě. Stejně se mi zdá, že s tím nic nedokážu, ale aspoň nějaký ten materiál od těch třeba klipů nebo kostlivců bychom mohli sehnat, to je takový dobrý. Představte si, jak bych asi rychle zemřel, kdybych neměl Diamonds brnění.
Čau. Už jsem leze. O, dva na jednoho, no, fakt chrabrý, tyjo. Oni jsou vážně chrabří, takhle. Samý pavouci a žádná práce. Skeleton, bacha na něj. Tak, hej, můžeme se už udělat asi 6 postelí, takže... Děkuji, pavoučci. Ohoho, takhle mě to odrazilo, to jsem ani nečekal, ty jo. To je katapult nějaký, ty jo, divnej. Sice tam takový borec úplně tady s... No, jdu fight jedna o život, jo. S hlavou plnou šípů. A zlaceným a zničeným skoro kovovým mečem. Hele, nezdálo se vám, že to úplně jako kdyby jste se přibližoval k Slendermanovi. Mně se to zdá úplně stejný, ten zvuk, že jo, úplně... Pokud jste ho slyšeli. Aha, takový hotový má to tady dávno už mám, tyjo. Ani o tom nevím. Teď se uvařit vajíčko. Ne. Dej se uvařit spider oči. Ne. Dej se uvařit teta. Ne. Dej se uvařit toto? Ne. Dej se uvařit toto? Ne. Dřevo vím, že jo, ale kdo by dělal... Uvidíte. Já se dáte toto. Vyzkoušíme to. Co se stane? Hnedka jak usmažíme dřevo. Haha. Čekejte. Čekejte. Ha, uhlí! Stane se z toho dřevěné uhlí a za mnou je zombík. Z uhlí se stane uhlí, no to jo. Prší? Prší? Neprší. Přesně nám ty prší a tady neprší. Prší? Neprší. Prší? Neprší. A no ale i tak jako se divný kapku, no. A já už jsem takovýhle je viděl i ve skutečnosti. Ale vážně takový na kostičku. To je blbost. Nějaký tyhle ty bysme si mohli sehnat. Super, super. Kdo se se mnou utká, ten zdechne. Pardon, jak to vyslovuju, ale vyslovuju to úplně přirozeně lidsky. Ne. Na Endermany bachasice jsou pretty důležitý, protože když zabijete nějakýho toho Endermana, tak... Ani jeden se netrefil a trefil. Kdo vyhraje? Já vyhrál. A dostal jsem jeho luk. Má nějaký efekt. Aspoň není tak zničený. Už 3 luky. Tam je další. Co myslíte, dostřelím odsud? Ne. A odsud? Ne. Aha. Pojď sem. Pojď. A seš down. Dva šípy. To není špatný. Utratil jsem na ně 3, ale dostal jsem 2, ale dostal jsem ještě kostičku. Což se počítá.
tamhle další a další a další. Ty jo, já minu. A další minu. Teď neminu. A je to. No tak, krumpáč, zabij ho. Wow. Krumpáč je fakt killer, to jo. Sekirka myslím, že má skoro stejný, skoro stejný atak jako normální meč. Asi kamene po každé od toho, co je menší a slabší. To začíná, jo. Jako stejně v hlavě já mám šíp furt, takže mi prakticky neublížíš, jo. A vybouchl na meč. Takže to znamená, že nejspíš končíme. Pokud nám budou vybuchovat šípy furt. Šípy, pej, šípy. Meče. A jo. A on, když bude furt, tak vybouchne brzy. Ne jako diamantový, s tím jsem bojoval hodiny a furt stojí. A je v plné stíle. No tak hodiny ne, ale tak 10 minut. 25, 4, 3, 2, 1. Omlouvám se, tady mi nad hlavou lítá papoušek. Je to strašné zvíře. O, ty jsi roztomilý. Kam se spodil? Já tě měl rád. Proč? Ne. Let's go to home. Tady v poušti si vždycky spletnu z dálky. Kaktus s creeperem, ty. Stává se to někomu někdy? Napište do komentáře. Usíná někdo někdy? Napište do komentáře. Já ne. Ne, já taky, že jo. Každý. Ne, to na to zapomeňte, jo. Jako když jsem to neřekl, jo. Slepice. Mám nějaký ty vajíčka, takže potom můžeme potom udělat nějakou farmičku na tyto blbosti. Takže přežili jsme noc. Taková to je noc, když nemáte dům. Já samozřejmě mám dům, ale chtěl jsem vám ukázat, jaký to je, když nemáte dům. A představte si, kdybych ještě nebyl pořádně vymakaný jako teď. To by bylo úplně konec. Konec by to byl, konec světa. Mýho světa, to bych umřel tak 10krát a potom bych jednou řekl, já umírám, ale neumřel bych, protože by bylo ráno. Zachránilo by mě ráno, no. Nakonec. Tak, ještě tady nějaký. Ještě se omlouvám, že tady jmenu nějaký nesmysly. Spíš vás to asi vůbec nezajímá. Koho by to zajímalo, že? Vlastně žilo. Doufám. No jasně, že jo, celou noc snižil. A to nic není! Takže to funguje, cool. To jsem hodně rád. Pardon, za papouška zase. Jde posedat, jo. Vidíte to, vidíte? Fodlíta. Tak. A jak to roste? Haha, hezky. Ok,
Je to úžasné, úžasné. Já ani nevím, kolik minut už natáčím. Asi už dost, pro vás asi už asi moc. Jedna noc trvá tak 15 minut, já nevím, kolik trvá jedna noc. Asi dost. Neva, ještě zkusíme něco. Co jsem to původně chtěl? Už vím. Postavíme přeci farmičku na slepičky. Bude sranda. Ale kde? Písek. Písek je zbytečný, tak tady bysme mohli. Ne, na to budeme potřebovat nějaký vejce, který mám v záloze, kromě těch, co se mám u sebe. Potom klacíky a hodně klacíků. Jo, tady jsou ty vajíčka. Vajíčka jsem dal k jídlu, no, víte proč, co? Ňam. Klacíků máme málo a potom si vezmeme nějaké to dřevo. A já jsem vám asi slíbil, že půjdeme potom někdy do endu, ale... Bohužel to asi ještě nestihneme, tak příštím díle se můžete těšit, protože já už vážně nevím, co dělat potom. Aha, no jo, tak se vrátíme zpátky. Ale nešlo by to tady udělat? Nevím. Tak. Ano. Šestnáct, tak. Dalších 64. Ano, to bude stačit. Asi to bude až přehnaně moc, ale to nevadí. Čím víc, tím líp. Tak jo. Takhle by to mělo být, tak jo. Přesně by to mělo být na 64, ano. Tak. Ano, tak super. Teda ten si necháme zbytek. Šupity up. A tam luky si semka schováme. Pozatím všechny. Maso od zombíku. To se myslím, že počítá jako jídlo, protože se dá jíst. Ale nejsem si jistý. Naopak. Výměna. Tak. Takhle by to mělo být. To dáme jinam. To dáme přímo sem. Semka. Toto taky. Taky. Super. Si postavíme tam vzadu, protože aby nám furt neotrvalo tu jich. Tak endermeni, jo. Tak jo. To zalátuju. Tak. Původně jsem to vlastně chtěl dělat tam. To nevá. Ok, teď tam hodíme ty vejce. Já jsem udělal to, že nepotřebuji ani vrátka, abych si mohl třeba vzít slepici. A přes tohle to asi nejde. Tak jo. Potřebuju spíš... Oh, pardon.
Potřebuju něco jiného. A jen jedna slepice. Ne, nemám ještě 4 vajíčka. Tak. Super, aspoň 2. 3. Hej, z těch 4 vyšlo více než 16. Sbíraní vajíček, co můžeme udělat takhle. Tak. A můžeme přeskočit, co bude vajíčka. A tak to odejít. Haha. Hej, ne, že skočíš, to bych nemohl, to je vážně. To je podle mě lepší než otevírat dvířka, protože takhle nemají žádnou šanci utéct. Aha, ale takhle mají. Tak, super. Tudy už neprojdou. Neprojdou? A to háje. Takže to budeme muset takhle změnit. Nebo prostě to uděláme takhle. Stejně těch máme docela dost. Takže nám stačí na něco. Hej, hej, hej. Já jsem se tu zasek. A ne. Tak, takhle by to šlo. Padej. Padej. Super. Senza. Takhle by to mělo vypadat. Prostě nejde přeskočit. Třeba těch tam je těle, těch... Takhle z dálky vypadá jak Endermani, když stojí a když toto, tak vypadá jak zombíci. Tyhle to se nějak bugnul. Pardon. Tak. Tak jsme udělali taky na slepičky. Takže to je super. Takže se pro tento konec, pro tento díl je to konec a uvidíme se při dalším let's playi. Ano, se to bude Minecraft, ale ještě nevím. Po létě začneme dělat něco většího. Takže se mějte a již tak byste mohli napsat komentář, co byste mohli ještě udělat kromě jít do Enderu a to je prostě asi konec. Jo, tak se mějte a uvidíme se příště při dalším díle.